Ahoj, děti! Strana 6 je zakončena třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Chvilku počkám. Je zde napsáno podle zadání dokresly, kolik je hodin. Tak co pak tady máme za zadání? Zadání je čas na digitálním ukazateli na digitálkách a dokreslovat. Aha. Nemají vůbec žádné ručičky. Takže malou a velkou ručičku. Jak bych vás nejlépe na tohleto cvičení připravil? Zkusím to tady pomocí toho interaktivního cvičení. Jsem sám, tak se přepnu na jedno hráče. A budu propojovat Pexaso, ciferník s digitálními hodinami. Tak, co třeba tady, vyberu si, tady je 10 hodin, je tady někde 10 hodin, ano, tady dole. Tak, jedeme dál, tady vedle sebe, už je připraveno, 9 hodin na ručičkových hodinách a 9 hodin na digitálních. A já jsem přeskočil tady ty 2 hodiny, ha, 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 jenže tady 2.00 není nikde, ale pozor, je tady 14.00, což jsou dvě hodiny odpoledne. A to na ciferníku, na ručičkových hodinách ukazuje úplně stejně. Takže tohle patří k sobě. Ano, otočilo se to. Výborně, mám to správně. Tak, co dál tady máme? Pět hodin. Jo, tak to je pět hodin ráno. A tady mám 15. Tak já to zkusím obráceně. 15 na ciferníku není. Takže to je 3 hodiny po 12. Takže to máme tady, 3 hodiny odpoledne. Mhm. 8 hodin, tak to je 8 hodin ráno, kdy začíná škola. A 6 hodin, tak 6 hodin tady nemám, 6 hodin ráno, ale mám tady 18.00, což je 6 hodin odpoledne. Tak a poledne je Perfektní 12.00. Tak bezvadný, všechno správně. No a vy se můžete pustit do tohohle cvičení. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jdeme na porovnání řešení. Trošku moc velké, zmenšíme. Tak, o co tady šlo? Že tady jsou dva různé časy, ale. Na ciferníku jsou ručičky úplně ve stejné poloze. Jak ve dvě hodiny v noci, tak ve dvě hodiny po obědě. 14.00. A tady to samé. 3 hodiny a 15 hodin. Na hodinách jsou ručičky postaveny úplně stejně. Máte to taky tak? Bezvadný, zvládli to.